Takže zdar lidi, tady Blackery jsem a vítám vás u dnešního takového informačního videa a ukážu vám, jak si prostě nakrást houbičky. Jo, je to takový, jak kdyby nějaký prostě příkazový příkazovat sapinga, to jsem já, jo. Takže najdete si do cechu, napíšete lomeno steel a prostě si černete houbičku z cechu. Jo, prostě steel. A nakradete si hobičky z cechu. A máte tady. A zase můžu darovat. A zase čornout. Tak, to je všecko z dnešního videa. A možná se uvidíme zase někdy příště. Takže zatím čau, placky se.